Nejlepší výkonu. Vše je připraveno prvé kolo. V bílých trenýrkách boxující Gennady Golovkin. Proti němu v těch fialových David Lemieux. Souboj o 4 tituly WBA, WBC, IBO a IBF. Gennady Golovkin je o trošku vyšší než soupeř a využívá toho. Výborně drží vzdálenost, perfektně si umí povolit. Na měsíc a 4 dny si pronajmou titul i WBC. Protože tento titul jinak drží Miguel Cotto, který bude obhajovat Saulem Alvarezem. Já typu Alvareze. Zápas Mandalay Bay Casino Resortu v Las Vegas bude 21. listopadu, takže na měsíc a 4 dny. Si můžou pronajmout buď Golovkin nebo Lemieux i pás šampiona WBC. Výborně zasahuje Gennady Golovkin přední rukou. Tam několikrát už trefil soupeře. A znovu tam vidíme, že prochází obranou. Zkušenosti na straně Golovkina, přestože má méně profesionálních zápasů. Tím Lemieux nemůže došáhnout na Gennadyho Golovkina. Další čistý kontr z přední ruky tohoto boxera z Kazachstánu. Perfektní práce nohou. To připadá jako kdyby se had připravoval uštknout svůj kořist. Tvrdý zadní úder. Ten zasáhl. Lemieux v problémech. To byl čistý zadní dlouhý hák, který směřoval na spánek. Už v prvním kole ukazuje Golovkin svoji dominanci v ringu. Neustále zasahuje přední rukou a chystá si svou zadní. A tady zasáhne, tak je to cítit. Lemieux nemůže najít cestu k soupeři, nedošáhne na něj. Golovkin vždy dokáže krásně povolit a z toho ještě vracet dobré údery zpátky. Na Lemieux se přiklopila hodně boxerů, včetně Lennoxe Lewise, který také měl kanadský pás nebo vlastní kanadský pás. I Michael G. Fox měl také občanství. První kolo se neboduje většinou, ale Golovkin ukazuje, jak je přesný. Abel Sanchez, Ben Lira, Max Golovkin, otec Gennady Golovkina. Který pracuje jak dobře promazaný stroj. Tady je druhá strana. Mark Ramsey, Bob Miller, Luke Vincent, Oulet. 3 lidé v rohu Davida Lemieux. Druhé kolo. Prvé kolo bylo ve znamení spíš hledání prostoru pro úder, pár přesných zásahů předvedl Golovkin. Perfektně pracuje vzdálenost Golovkin, neustále se drží délku a zasahuje z toho. Má zadní úder ohromně dlouhý a rychlý, další čistý kontr z přední ruky. Ta tvrdá přední ruka. On tam vyhazuje tu přední ruku, nejpá tak tvrdě, ale tam jsou strašné granáty. Znovu zásah přední rukou. Znovu si chystal Golovkin svoji pravačku, ale věděl, že Lemieux je v ústupu a úder by nemusel projít, tak ho ani nedával. To je prostě i to, co ukazuje ten rozdíl mezi tou špičkou a tím lepším průměrem. Nedává úder, který nemá šanci zasáhnout.
Lemieux posílá údery do vzduchu, zatímco Golovkin z toho krásně čistě zasahuje. Až to působí, aby tam nedělalo žádnou práci jemu. Přední ruka neustále zasahuje obličej Lemieux. Jednička váhové kategorie střední Grant Golovkin. Na druhém místě Miguel Cotto, třetí Peter Quillin, čtvrtý Andy Lee, pátý právě David Lemieux. Snaha úder na spodek, už několikrát to Lemieux zkusil ze své pravačky. Další přesný zásah Golovkina, teď je další tvrdý pravý úder. Šlo to sice přes rukavici, ale i přes tu rukavici. To je velký otřes. Lemieux se také zkouší prosadit tvrdým úderem. Bylo to v závěru druhé minuty druhého kola. Ale neustále nemůže najít cestu ke Golovkinovi, ten perfektně pracuje na nohou, umí si povolit odejít z útoku soupeře a nechá se zasáhnout. Cesta do Kazachstánu je těžká. Do míst, kde by mohl zasáhnout Grant Golovkina při jeho perfektní obraně. Zadní dlouhý hák, poté rychlý přední zvedák. Teď vypadá, že je Lemieux otřesen. V jeho kariéře nebylo tolik kvalitních soupeřů. Až na ten poslední duel s panem Džikanem. Čistý zásah ze zadní ruky. To byl přesný úder, který šel mezi ruce. Ještě to zkouší tvrdým úderem. Tady si stěžoval David Lemieux na to, že inkasoval úder za hlavu, ale on tam byl před konu. Chyba spíše na jeho straně. No, vidíme, že Grant Golovkin ukazuje svůj neskutečný přehled po ringu. V rohu Lemieux se mluví francouzsky. Narozen žijící v Montrealu, kanadském Quebecu, David Lemieux. Tu continues à être bas. Quand tu es bas, il n'y a aucun problème. Il lance en crochet, puis il pousse son entier. Off the jab, I want to see a little hook off the jab. Okay, make you think outside, inside. Okay? Deep breath. Все, под контролем держи генджеб чаще. Правый хорошо. Внимательнее после атаки. И левой сбоку можешь добавить. Даль. Залети не ждет под правую. Внимательнее после атаки. V posledním zápase šel proti Lemieuxovi také 33letý boxer Hassan Dan Džikan. Podle mě ale už to není, on není v takové formě. Bojoval o vinný pás šampiona IBF a tento pás získal právě David Lemieux. Přinesl ho do tohoto ringu, do Madison Square Garden Areny, do zápasu s Grant Golovkinem. Ohromně rychlá přední ruka Gennady Golovkina. Druhé kolo bylo jasnou záležitostí toho boxera z Kazachstánu. Snaha o tvrdý úder ze zadní ruky Lemieux. Golovkin na to reagoval tak, že rychle dával úder z přední ruky a absolutně nedal šanci o zásah. Jen tak lehká kombinace, přední zvedák, zadní hák, ohromně rychle udeřeno za sebou. O přední hák, který dával Lemieux, rychlé povolení Golovkina. Vypadá to, jako kdyby Golovkin měl Lemieux přečteného. Ví, co na něj platí. Tvrdý levý hák. Vypadalo na dobrou obranou práci Davida Lemieux. Nevyšel do duckingu, poté ale okamžitě rychlý přesný hák Golovkina.
Lemieux hodně promachuje a takové netrefené údery stojí spoustu sil. Skvělá práce přední ruky. Nejdřív vykloněný spodek na tělo a poté hnedka zvedák na hlavu. Práci ringový rozhodčí tohoto zápasu. Velmi zkušený Steve Willis. Gennady Golovkin neustále ukazuje svoji perfektní přední ruku, kterou nachytává soupeře. Výborná obrana, skvělé úhyby. Jdeme do posledních vteřin třetího kola. Skvělá práce z přední ruky, tvrdý, rychlý úder. Přitom, kdy se Lemieux snažil jít dopředu, zadní zrek, přední hák. Ten přední hák zakončil další povedené kolo pro Gennadija Golovkina. Vidíte ještě na kostce spolvené záběry z předchozího kola. Výborná práce třetího kola, poslední vteřiny. Výborná práce nohou Gennady Golovkina. On umí dát dopředu, dozadu, doleva, doprava. Neustále pracuje, perfektně odkručkovává údery. A spokojenost s výkonem po třetím kole byla vidět i na Abelu Sanchezovi, který teď připravuje Gennadija Golovkina. Dobré zásahy dal Lemieux. Vypadá to, že Golovkin přitlačil do úderu. Ale v tomto kole není tolik pozorný Gennady Golovkin a inkasoval už několik úderů, kterým se v předchozích kolech hravě vyhnul. Rozjetý Lemieux, ale ani jeden z úderů v kombinaci nezasáhl. Další skvělá obranná práce Gennadija Golovkina. Genia zní z publika v Madison Square Garden aréně. Maximální koncentrace Gennadija Golovkina. Tvrdý levý hák, který otřásl soupeřem. Lemieux je v problémech. Golovkin cítí svoji šanci a jde po něm. Nenechá ho vydechnout, okamžitě k němu, přesto se Lemieux zatancoval trošku. Zahráli kanadskému boxerovi, připravený ringový rozhodčí. Ale Lemieux je otřesený. Byl ale teď na chvíli Golovkin nechal vydýchat. Další čistý úder z přední ruky. Jakoby dostal Golovkin nařízeno od organizátorů vydrž pár kol. A to už to říkal v posledním zápase, když s Willy Monroem juniorem skončil zápas až v 6. kole. Takže potřeboval se také ukázat divákům. Výborná práce Golovkina, krásně se přesunul na nohách.
Poslední vteřiny čtvrtého kola. Skvělý zvedák ještě. A viděli jste, jak Golovkin hodně boxerů by ten poslední úder dotáhlo, protože to bylo zároveň s gongem, ale on to prostě nemá zapotřebí. On stáhnul svůj poslední levý hák. Dálý čas. Mark Ramsey, trenér, který připravuje Davida Lemieux, měl na starosti třeba Herman Gauja, Žána Pascala, Antoine De Caireho, Rada Alvareze, Oscara Rivese. Má školu právě v kanadském Quebecu. Tady přišel ten tvrdý přední hák. No a podívejte se, ty kroky dozadu, které vůbec nebyly jisté od Davida Lemieux. Jdeme páté kolo, Lemieux začal aktivně hned, ale přišel tvrdý kontrahák v podání Golovkina. Golovkin celý dělal začátek kola. Golovkin, jestli dobře slyším. Veliká podpora od diváků Gennady Golovkina. Výborně z přední ruky Golovkin si čechrá soupeře, rozbíjí mu obranu, čistě zasahuje a dokonce i ten přední úder je hodně tvrdý. Přestože je jenom lehce v direktu. Ono se přes tento úder prostě ani Lemieux nechce jít dopředu. To je taková stopka. Co se týče bránce, tak jakoby podobní boxeři, ale v ringu to je o minimálně třídu. Gennady Golovkin má neskutečný odhad vzdálenosti, on dokáže povolit opravdu přesně, kolik potřebuje, nemusí dělat žádné rychlé skoky, on si krásně kručkem odejde. Teď ale dobrý úder z pravého háku od kanadského boxera. Lemieux přetlačil do úderů. Když to nejde silou, musí to jít ještě větší silou. Musí se ale dát pozor na obranu, další čistý kontr, který předvedl Golovkin. Golovkin výborně pracuje na nohou, neustále drží dobrou vzdálenost. Krásná práce přední ruky. Jakoby Golovkin šetřil svého soupeře a nešel do toho. Podle mě, kdyby chtěl, tak už to může ukončit. Čistý úder na spodek a je tady počítání. Tohle bylo zbytečné. No, to byly přesný úder na játra, který silně otřásl Davidem Lemieuxem. No, říkal, já jsem to viděl, že tam byl postupu, tady se Golovkin omlouvá. Čas. No a tam rozjetý Golovkin. Teď určitě půjde ringový rozhodčí směrem k Golovkinovi a vyčiní mu tam za ten úder, když už byl Lemieux na koleni. To byl hodně zbytečný, ale té rozjeté kombinaci je to těžké. Nebylo to umyslné úplně tak, že by ho chtěl dorazit na zemi. Takový to zápas měl i. Já si teda myslím, že Gennady Golovkin není ten typ boxera, který by to dělal úmyslně, že by to potřeboval. No. On prostě byl rozjetý a ještě tam přiletěla ruka. No ale jak si můžeme pamatovat, Roy Jones Jr. měl taky takovýto prohraný zápas diskvalifikací. Jako jediný ze začátku. To je ty krásné játra.
byl dobrý zásah. Já jsem si, no, tohle bylo zbytečné, úplně zbytečné. A tady, kdyby Lemieux šel na zem a už se nezvedl, tak by to byla jasná diskvalifikace. Aby se nemohl nikdo nikomu divit. Ale tady ukazuje David Lemieux, jak je velký boxer. Žádná simulace. Teď ale hned na začátku 6. kola přesný úder ze zadní ruky Golovkina. Lemieux chtěl jít dopředu, najednou přišla ta stopka z přední ruky od Golovkina. Tohle je otázka času, kdy už to nevydrží. Třeba překvapuje, teď byl ale dobrý úder i na druhé straně od Lemieuxa. Teďka překvapuje, že to Golovkin neskusí znova na ty žebra. Protože tam je bolavý David Lemieux. A z druhé strany dneska bude ty žebra. Znova zasažená žebra, ale teď zleva. Čistý přední hák, to dělal Lemieux. Přední ruka je ohromně tvrdá. Teď to zkusil z vykloněného předního zvědáku. Dodal neměl takovou razanci jako ten předchozí. Polovina 6. kola za námi. Golovkin má obrovskou výhodu, že on nestrácí na rychlosti, nestrácí na důrazu ani na přesnosti. To je díky tomu, jak je krásně uvolněný v těch úderech, že je vyhazuje volně, švihem, netahá to silou. Zbytečně nečerpá energii. Krásné povolení, to bylo opravdu na šířku poštovní známky, jak by řekl Jula Torma. Teď vidíme, jak si umí našahat soupeře, jak nepropadává do útoku. Blíží se závěr 6. kola, znova dobře. Dobrý úder, který dával Lemieux, Golovkin vrací. Závěr se snaží udělat Lemieux. Je zadní zvědák. Po tomto úderu bylo ukončeno 6. kolo. Yes, we will. Regarde mes respirer. On va ouvrir ça aussi. Ouvre-toi, monte ça en haut. Závěr na Luise CK. Znovu v Maďarsku. Americký bavič a herec, ale i spisovatel, producent. Pojďme do 7. kola. V 5. kole byl knockdown. Posledem na spodek z předního háku na kraje žeber. 6. kolo se ale Lemieux chytil pár přesnými údery. Teď ale další kontr v podání Gennadije Golovkina. Lemieux je aktivní začátcí kol, Vypadá to ale Gennadij Golovkin vše hlídá. A úder na spodek z předního zvedáku. Made in Lemieux, ale Golovkin výborná obrana.
Přední direkt. Tento úder si pak Lemieux hlídal. Okamžitě to Golovkin změnil na přední hák za obranu. Lemieux na provazech. Teď bude lékařská kontrola kvůli rozbitému nosu. ale tohle není jakoby častý jev. Ještě sice rozbitý, ale pokračuje se dál, že by byl zápas přerušený na ošetření. Pokud tam je nějaká velká tržná rána, nějaká takováhle kontrola. Prostě naražený nos, to je ale po těch přesných úderech z přední ruky. Teď to zkouší Lemieux, začne se na střední vzdálenost. Ta přední tam prostě neustále padá a zase. Ale i v této vyhrocené situaci si drží Golovkin maximální přehled. To je ta jeho zbraň, ta koncentrace, neustále soustředění, hlídá si vzdálenost, přesný, rychlý. A on ví, že když Lemieux je v pohybu, že je těžko zasažitelný, tak si vždycky počká. Teď tvrdý pravý hák a je si vědom toho, že Lemieux je hodně otřesen. Dvakrát po sobě pravou, teď to zkusí ještě pravým hákem. Ringový rozhodčí už je připraven možná ukončit tento zápas. Steve Wills ví ale, že je závěr už 7. kola. Bude to muset ještě David Lemieux stát. A 7. kolo, stále rychlé, přesné údery. Velmi ostré od Golovkina. Krásný zadní úder. Čvrný pohyb. Gennady Golovkin skvěle uhnul vystřelený úderu od Lemieux a znovu ta přední, zase přední. S tímhle se musíte narodit. To se prostě nedá. Skvělý postřeh, výborné povolování. Podání Golovkina. Ale i preciznost v tréninku. Gennady Golovkin, jak jsem o něm četl, je hrozně precizně, neustále se snaží pilovat svou techniku. Tráví opravdu spoustu času tím, že trénuje přesné pohyby a jemnost trefených úderů. Tady vidíme práci Katmana, kdy se snaží zastavit krvácení nosu. To je vazelina. To vazelina, v tom je adrenalin, ano. Adrenalinu. No, ale vidíte, že tam bude nějaký problém. No je tam problém, protože hned pod noci tam dali adrenalin. Celkem dost krve z nosu. Ale to jsou přesné údery z přední ruky, které nedokáže Lemieux eliminovat, nedokáže srazit, zablokovat ani proti němu hnout. 7 kol za námi, 8. kolo právě začalo. Přední ruka Golovkina. Dvakrát hned čistý zásah. To je ohromná rychlost v levačce boxera z Kazachstánu. Tři, čtyři už jasné, čisté zásahy z předního direktu, které byly vidět až v poslední řadě Madison Square Garden Areny. Než to direkta byly další dva. Další to ladné, rychlé povolení Golovkina. Ten úder, který dával Lemieux, ho musel stát hodně sil, když nezasáhl. Čistý zásah.
ten rozhodčí znova, podívejte se, jak je připravený. Tady přišel 1, 2 čisté údery. Na tu konec zápasu ringový zastavil. Dneska se mi to dvakrát povedlo. Tady je slavící Geraint Golovkin. David Lemieux to zkoušel. Snažil se, ale prostě... Ale Golovkina není cesta. Viděli jsme Vesper Backing Box.